I'ma do you right. Takže nazdar lidi, já vás vítám u novýho videa a dneska je to kopřivová challenge a jsem tu s Andy. Ahoj lidi. A my se jdeme na to vrhnout. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like a koment. A pro další videa zanechte odběr ze zvonečkem. Ahoj. Ahoj.